Dobrý den, vítejte u Faktoru spánku, druhého dílu, který se koná u mě doma. Vedle v místnosti je Lukáš Soucha, který pořád spí a my jsme pro něj připravili nebezpečný úkol, který by neměl zkoušet nikdo, nikde a nikdy. Skládá se z těchto částí: nebezpečné magy, citronáda, a nebezpečná sojová omáčka. Teďkon promícháme a nabereme do injekční stříkačky, kterými to pak pustíme do nosu. Vidíte, je to velmi nebezpečná dávka. Tento úkol se bude dít v pokoji nebezpečí výbuchu. Zóna 2. Zóna 2. Vidíte to? Tohle je Lukáš Soucha, který právě teď vůbec nic netuší. Ale to náš frér, kterýho jsme si vybrali pro toto konání. Řízekte na to. Pozor. Vidíte tuto injekční stříkačku? To úkol byl velice nebezpečný. A je konec. Je to druhý úkol. Vidíte? Injekční stříkačka úplně právě.